Zatímco v posledních letech investují kina miliony korun do digitalizace, sběratelé a milovníci filmů se naopak snaží zachránit, co se dá. Například Aleš Sekera, který bydlí u Čáslavy, si vytvořil sbírku starých kotoučových filmů a taky promítaček. 30 let objíždí staré kinosály i soukromé majitele. Aleš Sekera dal za tu dobu dohromady sbírku, která nemá obdoby. Promítačky má po celém domě. Tohle je OP8, to jsou dva rozdílné modely. Malinko už tam byla nějaká renovace, že jo? rozdíl ve válečkách, je to prostě pro domácí použití na klasické normal osmičkový film. Sběratel si dokonce doma vytvořil vlastní kinosál. Mám rád takový ty české filmy od Kachyni, od, já nevím, od Formana, od Mensa, prostě všechno. Majitel sbírky věnoval filmu celý život. Udržet staré promítačky v provozu schopném stavu mu zabírá většinu volného času. Aleš Sekera má ve svém archivu také 3,5 tisíce filmů. Nejstarší je z roku 1927. Ty filmy začínají chytat trošku plíseň, takže se to musí pročistit, protáhnout lihem, navlhčeným hadrem v lihu. Zběratel tvrdí, že si ani nestihl prohlédnout všechny filmy, které vlastní. Jeho archiv je zcela unikátní. Tento neobvyklý koníček už ho stál 100 tisíce korun. Jednou by rád otevřel vlastní filmové muzeum. Rick Knajfl, Česká televize. A zprávy teď doplní ještě předpověď počasí a potom taky sport. Já vám přeju klidnou noc.